dnešního videa a tentokrát to teda bude try on haul, který tady už docela dlouho nebyl a vy tyhle videa máte rádi, takže konečně jsem se k tomu dokopala a točím ho pro vás. Já doufám, že se mi to povede teda hnedka na poprvé, protože mám teda nový světla, který mě teda docela dost oslňujou. Mám je vlastně tady přímo nad foťákem. A tak doufám, že to teda zvládnu, je to poprvé, co takhle točím se světlama, tak doufám, že i ta kvalita bude dneska lepší a že se vám teda video bude líbit. No a já teda začnu hnedka tady těma dvouma krabičkama od Swarovskýho, takže asi si dokážete představit, co uvnitř je, čili teda nějaký šperky tam budou určitě. Já jsem tohle dostala jako dárek od mojí kamarádky, která pracuje tady ve Swarovským ve Švýcarsku, takže vám ukážu, co to je. Dostala jsem takovýhle nádherný setík na ušničky a k tomu je teda ještě i takhle náhrdelník. Je to teda ve stříbrné barvě s bílejma kamínkama. Mně se to hrozně líbí, protože je to takový jemňoučký. Je to teda spíš elegantní, takže se to hodí k elegantnímu oblečení. Ty naušničky jsou teda visací, jak už vidíte. Já mám hodně ráda Swarovskýho, protože ty jejich krystaly jsou opravdu nádherně blíštěj a já jsem prostě taková straka. Takže fakt tady to se mi hrozně líbí a kamarádka mě s tím udělala strašně moc velkou radost. Pak tady mám jednu takovou praktickou věc, kterou jsem si musela koupit, nebo musela takhle. Já jsem si myslela, je to teda deštník, abyste věděli, o čem mluvím, a já jsem si myslela, že jsem svůj původní deštník starý ztratila. Nakonec jsem ho našla v kabelce. Tak jsem si šla koupit jiný a měli tam tehle ten krásný černý se srdíčkama. Já vám ho zkusím trošku taky ukázat. Si ho takhle uvidíte. Je teda rozkládací, takže přímo do kabelky a mně se teda hrozně líbily ty srdíčka. No, možná jsem dětinská, ale prostě se mě líbil. Taky to máte tak, že pořád někde necháváte deštníky, nebo ne pořád, ale prostě hodně často. Já už jsem pár deštníků takhle někde třeba nechala. No, takže teďka mám jeden navíc, ale myslím si, že se nestratí. Pak tady mám další věc, kdo mě sledujete na Instagramu, tak určitě už jste to viděli na mě, na nějakém outfitu, který jsem fotila. A je to teda tahle úžasná kabelka ze Zary. Já jsem docela dlouho přemýšlela nad tím, jestli si tu kabelku koupím. Oni dělali i jakoby v takovým trošku jiným provedení, než je tohle. Tady to je takový zvláštní materiál. Ono je to jakoby tak trochu chlupatý. Ono to sice není vidět úplně takhle na dálku, ale na omak je prostě cítit, že to není jakoby hladký materiál, ale že je tam jako chlup. Ta kabelka je teda vlastně takhle odepínací. Uvnitř teda má takhle fochy tři. A mně se hrozně líbí, protože je taková, že ji můžete nosit jak elegantnímu outfitu, ale i k mírně sportovnímu. A navíc tehle typ kabelky mě v šatníku chyběl, takže jsem ráda, že jsem se prostě rozhodla si ji koupit. Pak tady mám taštičku od Victoria's Secret a ano, opět jsem si koupila nějaký spodňárky. Tentokrát teda jsem si vybrala takovýhle. Mně se strašně líbí ta barva, ta kombinace, ty světle růžový s černou. A navíc ten materiál je strašně příjemný, strašně jemňonký. Vlastně pak ze stejného materiálu jsou i takovýhle ty kalhotky, které jsou teda jakoby takový nějaký leopardí. A do třetice jsem si teda koupila tyhle, ty jsou taky tenhle krásný jemný materiál. Já jsem si koupila troje, protože oni tam mají potom akci, že ušetříte asi, já nevím, nějakých 200 korun, 300. Takže proto jsem teda si nakonec koupila troje. Ono, ty kalhotky od Victoria's Secret jsou opravdu strašně moc příjemný, proto já vždycky, když tam jsem, tak koukám, jaký mají a strašně ráda si vždycky nějaký koupím.
A tyhle konkrétně jsem si teda kupovala u nás v Praze na letišti. No, teď bych se už přesunula trošku k tomu oblečení, ale začnu s pyžamama. Mám tady teda dvoje takový pyžámka, který jsem si koupila. A to sice první, to jsem koupovala v H&M-ku, to je takovýhle s výstřihem do V-čka. Na sobě vám to teda určitě ukazovat nebudu, protože jako pyžamo na sobě to asi nemá smysl úplně ukazovat. A k tomu jsou teda takhle kraťásky. Já mám radši právě kraťásky i na zimu, protože mě se prostě v dlouhých kalhotech blbě spí a navíc je mi v tom potom hrozný vedro. My tady máme v bytě teplo a já nepotřebuju mít ještě prostě jako dlouhý kalhoty na spaní. Jo, a tenhle materiál z HMK, ty pyžamka, jsou strašně příjemný. Já už mám vlastně dvoje i s dlouhým rukávem, jakoby na zimu taky. A strašně úplně, strašně ráda ho nosím, to pyžamko, protože ten materiál je strašně jemňoučkej a příjemný na sobě. Takže pokud skáníte pyžamo, tak určitě si běžte podívat do HMK. No a pak tady mám ještě jeden kompletek. A teď to teda nepatří k sobě, ale koupila jsem si takovýhle tričko s kočkama. A k tomu tyhle ty kraťásky, kostkovaný do růžová. A kupovala jsem to v New Yorku. Takže taky super, myslím si, když takhle třeba chcete si koupit pyžamko a nemají úplně komplet, tak stačí prostě jenom si někde vybrat z těch levných triček. Tohle tričko je i 100% bavlna, což já mám teda na spaní ráda. A pak tomu třeba koupit jenom nějaký kraťásky a hnedka máte pyžamo. Potom tady mám tuhle halenku s vlastně takhle tady s čoukrem. Už jste ji na mě taky mohli vidět na Instagramu a nebo i vlastně v jiných videích, protože už jsem v tomhle tom točila video. Tahle halenka je z HMK. Má to takový strašně jemný, příjemný materiál, je elastická a myslím si, že ten výstřih s tím čoukrem vypadá strašně moc pěkně. Fakt je to takový sexy, že si to můžete si třeba i někam do baru, nebo i třeba jenom na nějaký rande, na večeři. Jo, oni teďka se ty čoukry hodně nosej a já si myslím, že opravdu na těch halenkách to vypadá strašně moc hezky. A vlastně v H&M-ku mají těchto čoukrů docela dost, nebo halenky s čoukrama mají docela hodně a mají i teda v různých barvách, pokud by se vám nelíbila černá. Pak jsem si za poslední teda tyhle 2 měsíce koupila dvoje kalhoty. A to jsem teda udělala takový kup, protože opravdu snad za 15 stránků jsem sehnala džíny v H&M-ku. A jsou to teda takhle klasicky modrý. Jsou teda z elastického materiálu. A na kolenou mají takový ty díry, co se teďko nosej. Já jsem moc kalhot se s dírama takhle neměla na kolenou a mně se to hrozně líbí, takže jsem si říkala, že si teďko koupím nějaký. A takhle čistě modrý jsem jakoby nemám moc ve skříni tuhle tu barvu. A opravdu krásně sednou, jak jsou elastický, pěkně držej a dělají docela pěknou postavu. A tak jsem si říkala, že za ty peníze, když jsou ve slevě, takže si je koupím. No a potom tady mám ještě jedny kalhoty. Pokud mě sledujete, tak určitě jste je viděli v mých nákupních vlozích, co točím. A to jsou teda tyhle kaky kalhoty ze Zary. Opět mají roztrhaný kolena. A já jsem hrozně scháněla kalhoty s takovouhle nějakou jako podzimní barvou, nejlíp právě v kaky barvě, protože ještě takový kalhoty nemám. No a tyhle jsou zase ze strašně příjemného materiálu, jsou elastický a mají vysoký pás, takže na zimu si myslím, že budou úplně ideální, že mě nebude foukat na záda, že všechno zakryju. No a já jsem teď za tyhle ty poslední 2 měsíce se ze mě stal takový trošku mikinový maniák a to sice koupila jsem si, myslím si, že tam tady mám 3 mikiny. A první mikina, kterou vám teďka ukážu, ta mě uchvátila svojí barvou. Tada! Úplně nádherná barvička,
svítivě růžová. Mikina má teda takhle kapucu, tady má takhle nápis, kapsu, klokánku. Je úplně z nádherně příjemňoučkýho materiálu, vevnitř je vyteplená. A myslím si, že na sobě vypadá úžasně. Já si troufám říct, že mě tahle ta barva sluší. Takže patří teďka k mým hodně oblíbeným kouskům tahle ta mikina. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem začala i teďko běhat, takže ji nosím i na běhání a neřekla jsem teda, odkud ta mikina je, koupila jsem ji v CAA. Pak tady mám mikču, která mě okouzila v H&M-ku a je to teda tahle mikina s vánočníma motivama. Ještě jsem ji teda neměla na sobě, ale chystám se, že bude hezká jako do vánočních třeba videí a tak. Je to taková jenom lehká mikina, opravdu není vůbec jako tlustá, je to spíš takový jako tričko s dlouhým rukávem než mikina. Já mám tyhle mikiny moc ráda, protože já je nosím i na doma. Já tak tyhle si mikči, jako oni jsou takový docela obyčejný, takže já je jako ven někam moc nenosím, protože s nima bych asi zase nějakou velkou parádu neudělala. Takže já většinou tyhle mikiny nosím na sport nebo na doma, ale prostě tenhle ten vzor vánoční jsem říkala, že tam nemůžu nechat, protože já mám Vánoce moc ráda a budu ji prostě nosit na Vánoce doma a určitě ji uvidíte i v nějakým vánočním videu na mě. No a do třetice tady mám teda taky mikču a to je tahle mikča z New Yorku, kde je teda super nápis Enjoy the little things. Je to teda taková tmavě šedivá a nápis je takový malinko, myslím si, že to je pastelová oranžová. A já už tuhle jednu mikinu podobnou, vlastně dá se říct, že stejný styl, akorát v jiných barvách doma mám. A strašně je mě pohodlná, protože opět ten materiál je úplně úžasný. Ona stála jenom vlastně 15 franků, což je opravdu super cena. Takže jsem si říkala, že prostě si koupím ještě jednu mikču na doma, protože já jsem prostě hrozný prase. Já si vemu něco na doma na sebe, jdu jíst a všechno si zakydám, takže u mě jako není nikdy mikin dost, takže jsem si říkala, že si ještě udělám radost a ještě tuhle tu suprovou jednu mikču si koupím. Určitě vám neuniklo, že jsou teďko v módě bombry a já tady taky jeden mám. Opět, kdo mě sledujete, tak už jste ho na mě viděli a je to teda takovejhle bordeaux barvě. Já doufám, že no, ono teda teďko na ty kameře a při tom světle je to tady docela světlý, ale ve skutečnosti, a odráží se to trošku to světlo, že to vypadá, že to hodně lesklý, ale ve skutečnosti ten bomber je opravdu úplně tmavě vínovej. Jo, a já tuhle barvičku naprosto zbožňuju na podzim a ten bomber je docela teplej, takže pokud nebudou teploty v zimě vyloženě do mínusu, tak si dá nosit i v zimě, když si pod to vezmu svetr, což je opravdu super. Má teda stříbrný detaily a kupovala jsem ho v Zaře. No a pomalu se přesuneme ke svetrům. Já jsem si koupila dva svetříky. A to mám tady tehle. Ten je teda z Manga. Je, jak teda si můžete všimnout, krémovej. Už jste ho na mě taky viděli ve videu. Měla jsem ho na sobě a na něm je super to, že vlastně má holý ramena. Což si myslím, že je opravdu hezký a ženský. Je to takový sexy, když vám lezou ramena. Dělali se vlastně takhle hodně i trika, nebo ještě dělají, prodávají. A já jsem si říkala, že by nebylo špatný mít na zimu vlastně takhle střižený svetr. A ještě když jsem si šáhla na ten materiál, který je úplně prostě jak plyšáček, měkoučkej, úžasnej, nekousavej, tak prostě jsem ho musela mít. No a pak tady mám ještě jeden svetr a ten je taky z Manga. Je to tenhle ten šedivej, dlouhej. Má, jak jste si všimli, rolák. Na stranách má rozparky. A jako ten materiál, to je ještě lepší než ten bílej nebo ten krémový, co jsem vám teďka ukazovala před chvílej.
Opravdu, jestli scháníte teďka svetr na zimu, tak se běžte podívat do Manga, protože co tam mají za nádherný svetry letos, to budete fakt čumět. Já určitě plánuju ještě se tam jít podívat a ještě nějaký svetřík si pořídit, protože já úplně nesnáším, když ty svetry koušou. Ale tyhle svetry, to je fakt něco naprosto úžasného, jak jsou jemňoučky. No a tehle dlouhý navíc je úplně super na zimu, protože opět vám nebude nikde táhnout. Můžete si ho vzít jak k džínám, tak i k legínám. Takže myslím si, že je fakt super kup. Potom jsem si v Mangu koupila tohle triko, který je od Looney Tunes. Určitě znáte toho králíčka a vlastně na vzadu má vlastně to kuřátko. Já úplně miluju vlastně tyhle ty kreslený animovaný pohádky. Teď už teda samozřejmě na ně moc nekoukám, ale když jsem byla malá, tak jsem je zbožňovala. A když jsem viděla tuhle tu kolekci v Mangu, tak jsem si říkala, tak aspoň jedno tričko bych si mohla koupit. Já se teda omlouvám, já vám ho neukážu teďko na sobě. Je to prostě klasický tričko, který se hodí nejlíp, když si ho jako takhle zastrčíte do džín. Neukážu vám ho na sobě z toho důvodu, že ono nemá moc výstřih a já vždycky, když si ho vemu na sebe a pak si ho sundávám a jak mám make-up, tak se mě to tady vždycky od make-upu zašpiní a já jsem ho teď neměla na sobě, mám ho úplně čistý, tak si ho nechci zamazat, tak snad mě to odpustíte, že vám ho neukážu na sobě, ale na tom tričku není úplně v celku jako moc nic ukazovat. Je to bavlněný triko, tady má vlastně ještě takový ty jako ohrnutý rukávky. No, potom jsem si v Mangu koupila jenom něco pod oblečení a to sice tohleto super tílko takhle na zimu, aby mě netáhlo na záda. Ono je hezký, protože má krajku tady nahoře, vlastně ramínka jsou krajkový a ve výstřihu je krajka. To tričko je elastický, bavlněný, strašně příjemný, nebo tričko, já jsem říkala tričko, myslela jsem tílko, samozřejmě. A blížíme se k konci, mám tady poslední dvě věci, které vám chci teda ukázat a to sice koupila jsem si tyhle šatičky v H&M-ku. Jsou teda strašně moc takový, když se na ně šáhnete, tak fakt jsou kvalitní, z kvalitního materiálu. Jsou elastický a fakt jsou takový jako tlustší. Takže úplně jak dělaný na zimu. A mně se teďko strašně moc líbí tehle volný styl. Opět na Instagramu, myslím si, že mám v nich fotku. Určitě, takže se můžete i podívat na Instagram, pokud vás to zajímá. Vlastně má to i docela zajímavý rukávy, protože na nich je takhle jako rozparek. Šaty jsou teda ke krku, nemají žádný vejstřih. Vzadu jsou na zip, jenom takhle jako kousek, aby se vám do toho líp lezlo do těch šatů. A je to teda z ty basic kolekce H&M. Mají i tady jako kapsy, který teda sice moc nechápu, proč tam mají, protože jako u šatu kapsy já úplně nevím, teda jako bych si tam asi nic nedávala, to by mi dělalo bolem, ale mají prostě kapsy. A říkám, teďko je strašně moc ráda nosím. No a pak tady mám poslední věc a to je věc, která kdyby mě chyběla, tak asi jsem úplně out, mně přijde, protože dneska už to má každý, kdo se zajímá o módu. A jsou to teda tyhle ty takovýhle vysoký kozačky, já jsem je kupovala v Zaře, jsou to kozačky z takového jako semiše, mají takový menší podpatek. No, menší. On je už docela vysoký, ale je tlustý, takže se na těch botách opravdu docela dobře chodí. Jsou teda takový elastický, takže vám to tu nohu pěkně jako obepne. Tady klama mají zip, takže se pak do nich i líp obouvá. Já si myslím, tyhle boty, oni už letěly, já si myslím, před pár lety, teď se to zase vrátilo zpátky. A já jsem je teda měla na sobě už jak k šatům, tak i
legínám jsou pěkný. Viděla jsem teda, že se nosejí i čínám, to jsem teda ještě neskoušela, protože oni tyhle jsou fakt docela hodně na tělo. Myslím si, že těm džínám bych potom musela mít trošku jiný styl těch kozaček. Ale skvěle se hodí vlastně i těm kaki šatům, který jsem vám teďka ukazovala, nebo i třeba k tomu dlouhému svetru, kde vlastně si k tomu můžete vzít legíny a vypadá to taky suprově. No tak jo, já koukám, že to video bude mít asi zase půl hodiny, no to jsem přesně moc nechtěla, protože já chápu, že vás asi moc půlhodinový videa jako neberou, že se nevydržíte na to koukat. No, ale bohužel se mi to tady už jako tak nahromadilo a tak z toho prostě bude asi trošku delší video. Jo, já teda opravdu vám už slibuju, že se budu snažit točit to teda příště po míň kouskách, aby to video mělo, já nevím, třeba 10 minut. A když jako já si vždycky říkám, že asi nechce se mi točit třeba jenom 5 kousků, jo. Takže já nevím, napište mě schválně do komentářů, jestli prostě vám to opravdu hodně vadí, že to video je dlouhý, nebo jestli se na to rádi koukáte. Já budu moc ráda, když mi napíšete svůj názor na tohleto. Tak já se s váma pomalu rozloučím. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mi dáte like, budu ráda, když budete odebírat můj kanál. Taky mě můžete sledovat na sociálních sítích, na Instagramu a na Facebooku, pokud vás zajímá, jak žiju, chcete vidět třeba hnedka, co jsem si koupila, co mám novýho, prostě co je u mě novýho, tak určitě mě můžete sledovat. Užívejte si podzim, i když teda už pomalu za chvilku tady bude asi zima. Mějte se nádherně a já se budu na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!